Ahoj, já jsem Jana z Martinusu a ráda bych vám tady představila jednu z mých nejoblíbenějších knih vůbec. Letní světlo a pak přijde noc od Jóna Kalmana Stefánssona. Stefánsson je islandský spisovatel, který se dřív živil třeba jako policista nebo třeba jako zedník, ale nakonec vystudoval literární vědu a stal se knihovníkem v městečku u Reykjavíku. Tahle kniha vyšla v originále poprvé v roce 2005. V češtině vyšla poprvé v roce 2009. A já jsem moc ráda, že teď v roce 2021 vyšla znovu v krásném vydání a v původním překladu Heleny Kadečkové. Tahle kniha popisuje islandskou vesnici 90. let minulého století, nebo ještě lépe řečeno obyvatele v té vesnici, jejich velmi zajímavé a poutavé charaktery a vztahy, které mezi sebou mají. Myslím si, že jestli nějaký slovo dobře popisuje tenhle příběh, tak to bude pravděpodobně melancholie, nebo možná ještě trošku ironie. Pokud hledáte nějaké odlehčené vtipné čtení, tak to pravděpodobně nebude to pravé pro vás, ale pokud vám nevadí příběhy, které jsou smutné a trošku nostalgické, tak si myslím, že se vám to bude líbit. Rozhodně je to jeden z těch příběhů, kde máte pocit, že si musíte podtrhnout každou druhou větu. Dopisy, které si posíláme e-mailem, se za několik málo dní změní v nic. A to pomyšlení, ten pocit, nás hryže. Připadá nám, že jsme přetrhli vlákno, vede k nám a nepokračuje dál. Vytváříme prázdno, které nebude nikdy zaplněno. Chceme ukázat důvěru především vlastní době a ne nějaké pomyslné budoucnosti. Ale přesto v nás hryže svědomí, jako bychom páchali zločin. Ostatně pěstovat si černé svědomí nám jde výborně. Máme černé svědomí z toho, že dost nečteme, že málo mluvíme s přáteli, trávíme příliš málo času se svými dětmi, se starými lidmi. Jsme v nepřetržitém pohybu. Místo toho, abychom si sedli a poslouchali, jak prší, vypili si v klidu šálek kávy, zahřáli ňadra. Nepíšeme nikdy dopisy. Pokud hledáte knihu, která se vám rovnou zarije do vašeho knihomolského srdíčka, tak si myslím, že už nemusíte hledat dál, tohle je ona.